Ahoj, a jsme tady u třetí části u hrnku KK. Třetí část o Sýrii, Kurdech, Turecku, Rusku, Spojených státech, NATO, Islámském státu a další hromadě věcí, které se nám hromadily. Napadlo mě, že bych mohl udělat trošičku podrobnější rozbor ohledně Ukrajiny, potažmo toho, co stálo na začátku celého problému s Ukrajinou. Pokud by vás to zajímalo, do popisku dejte vědět, co chcete, nechcete, nebo cokoliv. Mě osobně hrozně mrzí, že tady típám to Patrikovo video takhle celý a postupně ho doplňuji, ale nemám lepší způsob, jak to prostě doplnit, protože nějakým způsobem to prostě udělat musím. Já se budu snažit, já to video dám na YouTube, nebo všechny tři ty videa budou nebo byly demonetizovaný. To znamená, já z nich nic nechci. Jo? Dám tam samozřejmě odkaz na Patrika, na jeho profil a tak dále, protože jak říkám, já si vážím jeho práce, spousta jeho videí se mi líbí, jsou výborně udělaný, jsou plný zajímavých informací a ty, které se mi líbí, jsem se rozhodl okomentovat. Tohle bylo první, kdy jsem se prostě rozhoupal až takhle moc. Takže asi tak. Dohadování s Tureckem, tak. 10. října turecké úřady oznámily, že již zasáhly 181 cílů v severní Sýrii a že se pozemních operací na jejich straně účastní i skupiny Arar al-Sharkiya, divize Sultan Murad a Hamza. První dvě jsou jednotky radikálních islamistů, se třetí je to složitější. Původně totiž jejich vojáky vycvičili a vyzbrojili Spojené státy v rámci Syrian Train and Equip Program v boji proti Islámskému státu. No, většinou bojovali spíš proti syrské arabské armádě a s Islámským státem byly jedna pazoura, ale věřte si, čemu chcete. Skupina ale v důsledku bojovala hlavně proti SDF, tedy dalšímu spojenci USA proti Islámskému státu a kurdským jednotkám IPJ. Účastnili se i turecké invaze do Afrinu, který ostatně dobili. Zde máme krásný příklad složité situace na bojišti. V rámci divize Hamza vznikla totiž i jednotka tzv. Červených baretů, do které patřili hlavně Kurdové, takže došlo k paradoxní situaci, kdy proti sobě bojovali Kurdové na obou stranách. Myšlenkou ostatně bylo vytvořit jednotku z Kurdů, aby to nevypadalo, že proti této komunitě jsou Turci zaměření. Podotýkám, že celou Al-Hamzu založili Spojené státy. Takže ne Turci. Je nutné dodat, že velká část Kurdů ve svobodné syrské armádě se tehdy odmítla útoku účastnit právě proto, že byl příliš brutální a motivovaný náboženským fanatismem a touhou po krvi. Večer 10. října už Turecko hlásilo 174 bojovníků SDF mrtvých, zraněných či zajatých. Prezident Erdogan po ocitování čísel také Evropě pohrozil. Hej, Evropa byli! Bizim şu andaki operasyonumuzu bir işgal hareketi diye nitelendirmeye çalışırsanız işimiz kolay. Kapıları açarız. 3,6 milyon mülteciyi sizlere göndeririz. To je přesně to, co jsem já kritizoval od prvního momentu, kdy Evropská unie se rozhodla, že bude Turkům platit za to, že bude mít uprchlíky na svém území. Celá uprchlická krize je hrozně složitý problém. Není to problém jenom o tom, jestli ty uprchlíci jsou s tama nebo s onama, odkud připluli, přijeli nebo přišli. Ten problém je především o tom, že Evropská unie se spolupodílela na vzniku toho problému na úplném začátku. Protože Evropská unie tu byla v situaci, kdy se bombardovala Libie, kdy se rozjebal Irák, Irán, Afghánistán a další země. A teď se divíme, že nám sem utíkají lidi z celého světa, když jsme to tam celý rozjebali. To znamená, Evropská unie místo toho, aby živila Turecko a posílala mu miliardy euro nad, aby si nechala uprchlíky u sebe, se měla především postarat o to, aby tam, kde se to rozesralo, se to zasralo do pořádku a ty lidi by neměli důvod utíkat. Asi tak zjednodušeně. Pokud by vás zase zajímalo podrobnosti nebo trošičku větší náhled do celého problému, klidně napište do komentářů, já to zkusím zpracovat. Tou dobou už je na útěku před tureckou ofenzivou 70 tisíc civilistů. Byl zabit jeden turecký voják.
Následující den se boje zostřují. Na hranicích se jednotky přestřelují minometnou palbou a na obou stranách umírají vojáci i civilisté. Počet mrtvých Kurdů, bojovníků SDF i syrských civilistů je ale zásadně vyšší. Na stranu Turecka se přidávají další islamističtí rebelové jako skupina Jaish al-Islam, důležití členové dříve svobodné syrské armády a podporovatelé Islámského státu, kteří byli dříve podporovaní Saúdskou Arábií. Tady už to zaznělo. Vtipný na tom je, že prostě jednotlivé tyhle skupiny, všechny, podporovala buď Saúdská Arábie nebo Spojené státy. Srandovní na tom je, že všichni nějakým způsobem spojovali s Islámským státem. V době, kdy Islámský stát byl na vzestupu, tak se všichni hrozně bratřičkovali, byli to prostě super kámoši. A no, tak jak tak. Na útěku je už 100 000 civilistů. Na tiskové konferenci v Pentagonu ministr obrany Mark Esper mimo jiné prohlašuje: To be clear, we are not abandoning our Kurdish partner forces and US troops remain with them in other parts of Syria. Což je naprosto lež, protože v jiných částech Syrie se kurdské jednotky nevyskytovaly. To bylo to je právě ono. Jo, klasicky vznikla prostě fáma o tom, že Kurdi osvobodili prakticky celou Syrii. A najednou, jak to chcete zdůraznit? Jo, je to složitý problém, který zase má svůj prvopočátek nikoliv přímo v Turecku nebo přímo u Kurdů, potažmo v Sýrii, ale úplně někde jinde za oceánem. V průběhu 12. a 13. října se turecké síly probojují až k důležité mezinárodní dálnici M4. Nad kterou rychle získají kontrolu a odříznou od zásobování města Manbij a Kámyšlí. Islamistická skupina Ahrar al-Sharqiyya popravuje spolu s dalšími civilisty i Hevrin Khalaf, generální tajemnici nové politické strany Future Syria Party, která měla za cíl sjednotit Kurdy a Araby v Sýrii. Islamisté ji mučili, znásilnili a nakonec přivázali za vlasy k autu a uvláčeli k smrti. Její mrtvolu poté rozstříleli. Jejich hrdost z odvedené práce známe proto, že ji sami natáčeli. Turecká média komentují, že Khalaf byla, cituji, neutralizována při úspěšné operaci, provedené proti v uvozovkách teroristické organizaci. 13. října oznamuje americký ministr obrany Mark Esper, že USA stáhnou všech 1000 vojáků ze severní Sýrie. Bojovníci SDF tak jsou ochotní dohodnout se syrskou vládou na vzájemné vojenské podpoře, aby ochránili sebe i civilní obyvatelstvo. Kdyby se bojovníci SDF předtím nedomluvili se Spojenými státy, tak tohle vůbec nemuselo nastat. To je ten kardinální problém. Druhá věc, která je podstatná v celém problému, je to, že v tuhle chvíli už se vlastně směřují do té severovýchodní části Sýrie ruské a syrské jednotky. A ten obrat u Kurdů měl za důsledek, ten popud k tomu obratu vlastně byl ruský tlak na to, aby se Kurdi urychleně s někým dohodli. Protože samozřejmě nikdo jako nějakým způsobem nestál o to, aby se to nějakým způsobem rozvlekle řešilo. Jinak vlastně tady je řeka Eufrat, která oddělovala vlastně tu část, kde se vyskytovaly Spojené státy a část, kde působila syrská arabská armáda. Tady máme Aleppo, o kterém jsem se bavil. Tady je Raqqa, kterou Američané v podstatě zničili při osvobozování. Tady máme Damašek, Homs. V podstatě teď většina islamistů, kteří se vzdali, tak byla odvezena směrem k tureckým hranicím. A takže teď Turci v podstatě mají velký zdroj lidské síly. Co se v tuto chvíli v Sýrii děje, je na hlavu postavené. Desítky kurdských bojovníků i civilistů umírají nejen po útocích pozemních žoldáků, ale také při bombardování tureckého letectva, které je podporuje. Paradoxně letouny, které na Kurdy útočí, jsou americké stroje F-16 a bombardéry F-4E 2020 Terminator.
Kvůli zhoršujícím se vztahům s Tureckem americký senát v roce 2018 zastavil prodej 30 zbrusonových letounů F-35. Tady je to se trošku matoucí. Ve skutečnosti to nebylo kvůli zhoršujícím se vztahům. Prostě Turci si chtěli koupit protiletadlový a protiraketový systém z Ruska a Spojené státy je vydírali tím, že jim neprodají F-35ky. F-35ky, na kterých Turci mají několik desítek dílů, které jsou naprosto strategicky podstatné pro to letadlo jako takový. To znamená, že já si myslím, že oni se buď nakonec dohodnou, nebo budou muset vymyslet zase nějakou kličku, aby to vypadalo, že všichni vyhráli. Mimo jiné právě kvůli jejich podobnému využití. Alternativa ale není pro USA ani NATO ideální. Turecko totiž bude hledat náhradu v ruských strojích SU-57. Proč je to vůbec pro NATO problém? Jde o stejnou situaci jako u nedávného rozhořčení nad tureckým nákupem ruských protiraketových systémů S-400. Ať se na situaci totiž díváme jakkoliv diplomaticky, NATO a Rusko jsou de facto nepřátelé. Ano, NATO potřebuje nepřítele, jinak nemá důvod své existence. Rusku je to naprosto jedno. Rusko totiž nemá potřebu si dělat nepřítele. Tomu jde o kšeft. To, že Turci se rozhodli koupit ruský zbraně, podle mě je důsledek toho, jak dopadla ona snaha o převrat v Turecku, protože si spočítali, že bude pro ně bezpečnější, když budou mít zbraně, kterýma budou moct fungovat i v případě, že jim zase někdo z NATO vrazí kudlu do zad. Proto situaci, ve které do svého Je to docela pragmatické rozhodnutí. Jo, aby jsme byli naprosto korektní, aby jsme si prostě řekli, jak to je, ne aby jsme si do toho tahli nějakou ideologii něčí. Jeden z členských států zakomponuje nepřátelské zbraně a vybavení, považuje NATO za bezpečnostní hrozbu. Nejde jen o směřování zisku za takový prodej, který je samozřejmě relevantní, a miliardy dolarů směřující do Ruska místo do USA výrobcům techniky budou vadit z pragmatických důvodů. Označení S-400 se ale vztahuje na celou řadu obranných zařízení. Nezávisle na tom, které Turecko pořídí, bude obtížné je začlenit do širšího obranného systému NATO. Tyto sítě radarů a protiraketových střel jsou totiž kalibrovány na specifické hrozby, jejich konkrétní výšku a rychlost, a pokud jeden z těchto propojených systémů nahradíte nekompatibilním, nastanou vám potíže. Nejde o kvalitu, ruské systémy jsou velice kvalitní. Obavy ale vznikají u jejich instalace a údržby. Jednoduše řečeno, obava NATO zní, co všechno mohou Rusové při jejich instalaci a údržbě zjistit o našem bezpečnostním systému. Postupně všechny členské... Upřímně, nemůžu zjistit nic víc, než už vědí, protože americký systém Patriot není zase žádný výkřik nejnovější techniky a jak ukázali útoky v Saudské Arábii, ani moc nefunguje. Státy Evropské unie společně s Českou republikou v reakci na tureckou agresi zastavili vývoz zbrojního materiálu do této země. Jde spíše o symbolické gesto a je těžké říci, jestli to má jakýkoliv vliv na situaci na bojišti. Zase je třeba doplnit, není to tak, že by zakázali vývoz, oni zrušili vydávání nových licencí na vývoz, to znamená, ty stávající licence stále běží. Jo, je to zase koza se nažrala, vlk zůstal celý. Jde o prezentaci postoje a ukázání nám, voličům, že se s tím problémem něco dělá. Opět osobně si říkám, proč už tak neučinili loni, nebo v jiných podobných případech. Možná to má něco společného s rostoucím mediálním pokrytí tady té kauzy a zvyšováním politických bodů, ale to je jenom spekulace. Embargo navíc přišlo ve chvíli, kdy český export do Turecka každoročně stoupal a licence byly pozastaveny 280 firmám. Zde stojí za pozornost ještě jedna záležitost, a sice pozice premiéra Andreje Babiše k turecké bezpečnostní zóně. Babiš se v září sešel s Erdoganem a plán, jeho slovy i jménem členů zemí V4, podpořil. Líbila se mu myšlenka, že Erdogan vyřeší problém s uprchlíky a postaví pro ně školy a nemocnice. To samozřejmě Babiš řekl, plácnul naprostý nesmysl a nejenom on. Je to celý od začátku, to byla jako kravina. Vůbec nechápu, proč to došlo až takhle daleko. Nebo přesně řečeno chápu, protože všichni chtěli vypadat dobře. Řešení problémů s uprchlíkama tak strašně zaslepuje lidi, že nevidí realitu. Spousta organizací neziskového rázu má uprchlík jako dobrý biznis. Pokud jim tenhle biznis narušíte, budou se rozčilovat.
Takže vy musíte ho narušovat tak, aby oni nemohli jaksi protestovat. To je bohužel problém, který vytváří přesně tohle z toho. To znamená, radujeme se z toho, že někdo vymyslí takovouhle chujovinu, která je nesmysl. A od začátku byla nesmysl. Co na to víc říct? Myslím si, že by nebylo úplně od věci nějakým způsobem tuhle srandu prostě řešit jinak. Ale bohužel to prostě dopadlo, jak to dopadlo. Když ale Turecko zaútočilo a světem se rozletěla vlna nevole, Babiš obrátil a tvrdil, že o vojenské akci nic nevěděl. Upřímně, každý, kdo alespoň trochu sleduje rétoriku a akce Turecka, musel vědět, že tento krásný plán nepůjde realizovat bez vojenské akce. Babišovým názorovým kolotočem se budou brzy zabývat i poslanci, kterým bude muset vysvětlit, jak si vlastně ten Erdoganův plán představoval. Zatím to vypadá, že jako hurýnek válku. Patrik to naprosto trefil, jako... Jestli to Babiš myslel vážně, tak se nechal od Erdogana nachytat jako malý klouček. Ale já si myslím, že to vážně nemyslel, že prostě teď je to snaha zase získat nějaký politický body, řekněme, jiným způsobem, než jenom tím, že někde stojí opodál, ale každopádně je to nesmysl. Jinak tady, jestli se probouzí, si myslím, že není úplně přesný, jestli se nikdy nespala. Spojený státy si drží pořád pěkně naživu, podobně jako další podobné skupiny. Nakonec Islámský stát operuje v Africe, kde má obrovský zázemí. Kurdové drží v řadě věznic na jimi ovládaném území 12 000 zajatých bojovníků Islámského státu a dalších 100 000 jejich rodinných příslušníků. Pozemní boje a nálety nejen oslabují ostrahu těchto zařízení, ale v některých případech jsou na ně přímo cílené. Ochrana vězení z bojovníky Islámského státu nebude naše priorita, řekl velitel SDF na tiskové konferenci 12. října. To bylo trošičku vydírání, přiznejme si to. Přednostníme ochranu našeho území, pokud turecké síly budou pokračovat v útoku. Útoky na věznice přibývají každým dnem, zprávy o útěcích věznů se také množí. Kurdská rozvědka pochopitelně potvrzuje, že spící buňky Islámského státu zahájily i sebevražedné útoky s cílem osvobodit své spolubojovníky. Turci a dokonce i americký prezident Trump na svém Twitteru naopak obvinili SDF a Kurdy, že osvobozují islamisty, aby přilákali zpět na pomoc Spojené státy. Já nevím. Podle mě Trump má nějakou duševní poruchu a tyhle ty věci tradičně přestřeluje. Nevím, jestli by neměl ten člověk prostě vždycky, než něco napíše na Twitteru, si napočítat do 150 nebo něco takového. Bohužel vypouští strašné věci. Já jsem se snažil pár jeho tweetů přečíst a oni nedávají smysl ani tak, když jako on trošku píše a myslí jako Yoda. Toto prohlášení ovšem okamžitě dementovaly americké úřady jako nepodložené a nepravdivé. O činnosti islamistických skupin placených Tureckem se naopak důkazy množí. Osvobodili například na 750 bojovníků Islámského státu z tábora Ain Issa poté, co je 13. října bombardovali turecké letouny. To je přesně ono. Jo, tady se ukazuje, že vlastně ty skupiny, které řídí Turecko, potažmo předtím řídili Spojené státy, dál pokračují, vyvíjejí činnost a fungují vlastně v rámci toho Islámského státu pořád stejně. To znamená, že nikam neodešli. Jo, je to pořád problém, který tam zůstává a pořád tady primárně nevytvořili Turci. Turci jsou teďka ten loutkovodič, ale ten problém vytvořili Spojené státy, když celou tu věc rozpoutali a dali tomu možnost dál pokračovat. Celkově se zdá, že prezident Trump nepovažuje boj a oběti tisíců mladých mužů a žen za hodné dlouhodobého zájmu. Jednomyslně je popisuje jako teroristy kvůli napojení na PKK, což je v podstatě retorika Turecka, a jindy říká: And Syria also has a relationship with the Kurds, who by the way are no angels, okay? Who is an angel? There aren't too many around. Dokonce se nechal slyšet, že Kurdové ani nepomáhali při vylodění v Normandii ve druhé světové válce. And as somebody wrote in a very, very powerful article today,
They didn't help us in the Second World War. They didn't help us with Normandy as an example. Jeho vyjádření, že PKK je v mnoha směrech větší hrozba než Islámský stát, nechám bez komentáře. Flash. Ano, prostě Trump je kokot. Nedá se to říct jinak, jako je to pravda. S tím se nedá souhlasit. Ten člověk má vážný problém vnímat realitu. A teď nemyslím, jako v mnoha ohledech, on má problém prostě udržet konzistentní názor. A teď zase nechci, aby to vyznělo tak, že v mnoha ohledech jakoby třeba nemá pravdu. Některý věci to si trefil. Problém spočívá v tom, že v amerických volbách si těžko vyberete. I think the Kurds are great people. They're incredible fighters. They're wonderful, warm, intelligent allies. Well, we do get along great with the Kurds. We're trying to help them a lot. Don't forget, that's their territory. We have to help them. I want to. Ne, není to jejich území. Je to území Sýrie. Kurdové jsou součástí Sýrie. To je přesně ono, to zjednodušování a vypouštění kontextu. Help them. Go ahead. What's next? They fought with us. They fought with us. They died with us. They died. Oni by bojovali i bez vás, a hlavně by bojovali asi by se měli lépe, kdyby se bojovalo trošičku jinak. Protože vám věřili, tak teď se mají, jak se mají. We lost tens of thousands of Kurds died fighting ISIS. We don't forget. I don't forget. What happens someday later, but I can tell you that I don't forget. End of flashback. V dalším prohlášení navíc ospravedlňuje stažení amerických vojáků tím, že o Kurdy se postará buď Asadův režim, nebo Rusko. Dnes už víme, že význam pravděpodobně zamýšlel jinak, než jaká je realita. Do 16. října boje stále zuřivě pokračují. Podle prezidenta Erdoğana Turecko od začátku operace ovládlo 1200 čtverečních kilometrů území. Mezitím se americké jednotky stáhly i z největší základny v Sýrii jižně od Kobaní a nechali ji za sebou zničit. Spojené státy se vybudovaly v základny v cizí zemi. Ano? V cizí zemi si vybudovali základny. Pak se divte, že někdo takový se na vás vysere. Když mu není prostě nic svatý, tak prostě příště si líbí vyběrejte spojence. To se nedá říct jinak. Jako mě těch lidí líto. Jo, to není, že bych jim to nepřál. Mě líto těch lidí, co bojovali. Mě líto těch Kurdů, protože oni si zasloužili. Zaslouží si, aby se měli líp. Ale na druhou stranu nesmí být tak naivní a hloupí. Bohužel zvolili špatného partnera. Od začátku bylo jasné, že to je špatný partner. Nikdy nebyli Spojení státy dobrý partner v tomhle směru. Nebyli. Jo, to se prostě musí říct. Tou dobou ale míří do Turecka americký minister zahraničí Mike Pence a následujícího dne uzavírá s Tureckem dohodu, která na první pohled zastavuje krveprolití. Málem to nedoletěl. V rámci této dohody by se měly kurdské a srbské síly stáhnout z takzvaného nárazníkového pásma, tedy zóny, kterou chce Erdoğan dobít a dedikovat pro syrské uprchlíky. Na Turecko byly krátce předtím uvaleny sankce, například zvýšení cla na vývoz turecké oceli, a tak je pravděpodobné, že dohoda vznikla i na základě možného zesílení těchto sankcí. Přesný obsah jednání obou politiků nemyslím. Neznám. Příměří je ale víceméně oficiální, protože pozemní boje pokračují dál. Kurdský politický vůdce Salih Muslim toho dne prohlásil, že příměří a kapitulace jsou dvě odlišné věci a my se budeme bránit. Nepřijmeme okupaci severní Sýrie. 20. října opouští jednotky SDF město Ras al-Ain, které doteď tvrdě bránili. Turecko už obsadilo 2419 čtverečních kilometrů území a postupuje dál. Na stovky stahujících se amerických vojáků, kteří míří k hranicím Iráku, házejí místní obyvatelé schnilé ovoce a nadávají jim do zbabělců. Konvoje nezastavují. Prezident Trump... Já se tomu ani nedivím. Viděl jsem záběry. Zkusím je najít, že bych je sem do toho videa dal. Viděl jsem záběry z americké základny, kterou opustili hrdiní Američané, kde mimochodem se na zdech posmívali ruské armádě. Ty videa nahrával ruský voják. A tam byl nedojedený oběd. Prostě na stole ležel nedojedený oběd. Jak rychle si musí utíkat. Nevím, každopádně
to vyklízení bylo bleskový a naprosto buď nebylo ani dopředu domyšlený nebo dotažený. Podle mě ten vzhledem tomu, jak ta základna vypadala, tak to vypadá spíš tak, že Pentagon se pokoušel celou dobu tohletu věc zvrátit a Bílý dům na tom trval. Proto ta evakuace byla taková rychlá a v podstatě trošku nečekaná. Nám rozhodl o ponechání 200 až 300 vojáků u ropných polí v Deir ez-Zoru, ale to se nesetkává s velkým nadšením. Američané i Kurdové jej obvinují, že si na poslední chvíli vzpomněl na $1 million denně, které ropná naleziště přináší tomu, kdo je kontroluje, a že ignoruje dohodu o kontrole mezi Kurdy a syrskou vládou. Vtipný, ne? Takže hlavně ropu. 20. října přichází aktuálně nejnovější změna. Prezident Erdogan se sešel se svým ruským protějškem Putinem v Soči, kde dospěli ke vzájemné dohodě. Debata trvala 6 hodin a Erdogan ji označil krátce po jednání po boku Putina za historickou dohodu. Podle ní budou společné hlídky ruských a tureckých vojáků a vojenských policistů kontrolovat jižní hranici bezpečné zóny. Turecké ministerstvo zahraničí před chvílí oznámilo, že po dohodě s Ruskem už nebude postupovat dál do Sýrie a bude kontrolovat pouze již dobité území. Bojovníci SDF a kurdských milic se musí stáhnout za hranici zóny do pondělní půlnoci. Co bude s těmi, kteří se nestáhnou, případně s civilisty, kteří jsou v oblasti statisíce, nevíme. Ve chvíli, kdy dopisuji scénář na toto video, je operace Pružina míru prakticky u konce. Pramen míru, pramen míru. Každopádně tady vidíte, kdo měl na koho jaký vliv, kdo tahal za lepší už špagátu. V podstatě Rusové podle mě od začátku věděli, jak na Turky zahrát, aby je stopli. Nedokážu říct přesně, jaký zákulisní informace tam proběhly nebo co se tam řešilo, ale mám velký podezření, že Rusové celou tuhle věc plánovali od začátku až do konce a i Turci se jenom vezou. Protože Rusové nakonec dosáhli přesně toho, čeho chtěli. Zbavili se Američanů, kteří blokovali nebo kteří si tam udržovali velkou část Islámského státu prostě naživu, aby měli co posílat do Sýrie. Tím pádem se rozvolní jednotky syrské armády, které nebudou muset bránit tak velký území a budou moct vyřešit na severu Sýrie problém s dalšíma umírněnýma povstalcema. Konflikt ale stále pokračuje, takže konec tohoto videa je otevřený. Fakta ale hovoří jasně. Turecko v tuto chvíli kontroluje území o rozloze téměř 2500 čtverečních kilometrů, odkud utíká podle odhadů na 400 tisíc civilistů. Kurdské a arabské jednotky stále bojují s islamistickými milicemi. Tuto část scénáře píše 23. října dopoledne. Před hodinou prohlásil turecký ministr zahraničí, že pokud se kurdské jednotky nestáhnou z bezpečné zóny, ruské síly v úvozovkách udělají cokoliv, co bude nutné. Před pár minutami překročil konvoj ruské vojenské policie hranice Turecka a Sýrie a míří plnit svou povinnost na základě rusko-turecké dohody. Tu velmi vřele uvítal Irán. Podle ruského ministerstva zahraničí budou ropná naleziště pod kontrolou syrského režimu, takže Trumpova představa jejich ochrany americkými vojáky se rozplývá. Asadovy jednotky používají dělostřelectvo k útoku na islamistické pozice jižně od Alepa a palba je opětována. Ve městě Manbij roste strach a varování před probouzícími se buňkami Islámského státu, které využívají chaosu v zemi k přeskupení a shromažďování uprchlých vězňů. Americký prezident Donald Trump oznámil 26. října zabití dlouho unikajícího vůdce Islámského státu Abu Bakr al-Baghdádího. Upřímně, myslím si úplně jistý, jak to vlastně s tím Baghdádím bylo, protože to, co bylo vidět za video a to, že ho zase pak šoupli vtipně do moře, jako asi jo, ale jak to sakra bylo, že si ho tak hezky šetřili, aby ho měli jako takovou tečku, nejspíš už dlouho viděli, kde se vyskytuje. A celý je to taková jako divadílko, aby to vypadlo dobře. Ukrýval se ve vesnici Barisha, jen 5 kilometrů od tureckých hranic v severní Sýrii. Měl odpálit sebe i 3 své děti v tunelu pod jeho sídlem, když na něj útočily americké jednotky. To je nyní srovnáno se zemí. Jednu budovu zničily rakety útočné helikoptéry, zbytek dokonaly letouny 6 raketami, když se Američané stáhli. Těžko říct, jak se bude situace vyvíjet dál.
Doufám, že toto video přispělo alespoň trochu k ilustraci toho, jak složité a nepřehledné jsou poměry nejen v syrském konfliktu, ale i v konfliktu mezi Kurdy a mezi Turky. Natočil jsem ho hlavně proto, že mi ta situace přijde naprosto absurdní. No a co s tím můžeme dělat my? Moc toho není. Tady to už asi stopnu. Co Patrik chce říct, to je jasný, my můžeme tlačit na naše politiky, ale upřímně řečeno, hlavní problém tady dneska je, jsou Spojené státy, které prostě naprosto ignorují jakýkoliv mezinárodní právo. Kdyby se tohle nedělo, tak se tohle neděje. Od začátku až do konce. Neexistoval by migrační krize, neexistoval by problém v Sýrii, neexistovaly problémy všude jinde. Bohužel Spojené státy prostě se rozhodly, že jsou světový četník a budou si dělat, co chtějí. Dělají si to proto, protože mají sami osobně obrovský problém, jak finanční, tak samozřejmě energetický. Dneska přidám k tomu takovou vtipnou poznámku. Zatímco francouzský prezident a čínský prezident se dohodují o tom, že by společně podpořili pařížskou dohodu o klimatu, Spojené státy tuhletu dohodu ignorujou. Položme si otázku, kdo je tady bráno globálně pro celou planetu, ten špatný a ten hodnej. Protože asi by někdo měl mít zájem na celý planetě a nejenom na sobě. Ale prostě zase to budu citovat. Spojené státy nemají spojence, mají jenom zájmy. A to je celý důsledek tohodle toho všeho. A nic více s tím nedá dělat. Musíme si uvědomit, že prostě jsme kolečko v obrovském soukolí a pokud chceme dosáhnout nějaký změny, nesmíme se bát v případě potřeby z toho soukolí prostě vypadnout. Je to jako v životě. Pokud se vám něco nesedí, otočte se třeba na opačnou stranu a udělejte něco úplně jiného, než to, co děláte, aby to, co vám nesedí, šlo pryč. Prostě se z toho zbavte. Není to prostě nic složitýho, je to prostě tak, že prostě pokud neděláte to, co chcete a někdo něco vás prostě tlačí v botě, tak si přece ten šutr z té boty vysypete. A pokud to znamená vysypat pořádně velký kámen, možná bychom se měli zamyslet nad tím, že to uděláme. Bohužel česká zahraniční politika je naprosto ve vleku kohokoliv dalšího. Takže nemůžeme očekávat, že česká vláda, potažmo její zahraniční politika, bude v tomhle směru nějakým způsobem konstruktivní. Nebude. Já děkuju za pozornost. Tohle bylo poslední video. Pokud byste k tomu něco měli, stejně jako k těm dvěma předcházejícím, dám je do odkazů. Napište to pod to. Dejte odběr, dejte like, cokoliv z toho. Já budu jenom rád, když to okomentujete. Dám to Petrkovi, to hodím i jako odkaz, aby měl třeba nějakou zpětnou vazbu. Jak říkám, nechci na jeho práci nějak vydělávat, takže prostě klidně se na to jeho video podívejte. Doporučuji jeho kanál, který je dobrý. Byť prostě s některými jsme nemůžete souhlasit, nebo nemusíte souhlasit. Já s nima taky třeba nesouhlasím, nebo mám k ním výtky. Ale to je asi základem svobodné diskuze a hrozně důležitá věc, aby jsme se prostě, když spolu nesouhlasíme o věcech, diskutovali a vedli nějakou polemiku. Takže já děkuju za pozornost a mějte se krásně. Jdu dopít své kakao.